Ahoj kamarádi, vítejte u dalšího videa, já jsem Davkouny a dneska se společně podíváme na návrat arény, na třetí kolo, co tady budeme mít tenhle parádní game mod. Já jsem obrovský fanda arény, já jsem se na tohle hrozně moc těšil, aréna je něco, co mě do LoLka přineslo úplně novej styl zápalu, takže já se mega těším na to, co pro nás idioti připravili a vlastně teďka jsem neměl vůbec často sledovat, takže tohle teďka uvidím úplně poprvé, jo, věděl jsem asi, co nás čeká, třeba ten počet hráčů a tak dále, ale těším se, co nám tady Rioti ukážou a celkově na třetí vydání arény, tak se na to pojďme mrknout. Rovnou na začátek, tak máme slíbený ještě nějaký další game mod od Riot Games, dostali jsme nějaký malej sneak peek, ale tam ještě to uvidíme víc o tomhle, tohle video nebude, tak se pojďme podívat na třetí kolo arénky. Rioti se měli poučit z toho, co první arena a druhá arena přinesly dobrýho a špatného. Mě zajímá, co se vlastně naučili a co byl ten největší problém, když to vezmu. Za mě osobně, tak u té první arény byl největší problém asi nevybalancovanost těch jednotlivých čempionů, toho, že se tam rovnou ustálila meta, kdy člověk byl schopný fakt vždycky skončit v té top dvojce, komba jako Any plus Fiora a tady tyhle strašně nechutné otravné věci, tak pak už byly docela málo zábavný. Co se mi líbilo na ty druhý, tak bylo to, že se fakt dalo hrát úplně cokoliv, že přibyly hodně zajímavý a hodně zábavní augmenty. My jsme třeba s kamarádem hráli, a teďka mě klidně můžete odsoudit, ale hodně často Yumi Leona. A bylo to prostě o tom, že jste stavěli ty co nejvíc tanky věci na lonu, snažili se vydržet co nejdýl naživu, byl tam nějaký, že jo, absolutně OP kombinace, které prostě nešly porazit, občas jste jako hodně to projeli, ale byla to docela zábava a vlastně šlo vyhrát úplně s čímkoliv, ale bylo to teda hodně random, takže možná kdyby se to dalo nějak dohromady, to aby to nebylo tolik random, ale zase, aby se nedalo vyhrát jenom s těma zcela jasnýma věcma, že jo? Což jsou vlastně ty dva protiklady, že buď nevíte, jak to dopadne, protože tu hru rozhodnou augmenty, anebo víte, jak to dopadne, protože máte prostě dobrý kombo a ty augmenty za stolik nedělají. Takže střed mezi tímhle by byl fajn, pořád je to for fun game mod, ale zajímá mě, co se Rioti naučili. Jo, tady to rovnou dávají, že buildy a team kompy byly potom stale, takže byly pořád ty samý, čím výš jste šli, tam už se ta meta ustálila, takže byla repetitivní, různé strategie byly až moc spolehlivé a neinteraktivní, takže prostě nešlo proti tomu hrát a bylo to prostě na pohodu. Některé strategie, některé klasiky, tak byly prostě hit or miss, to znamená, vy jste vyhodili úplně všechno na svýho oponenta, buď to vyšlo nebo to nevyšlo a neměli jste vlastně plán B. A zase, prostě hráli jste proti těm samým věcem, těm samým čempionům, navíc jste znali už ty matchupy, věděli jste, co vyhráte, co prohráte, prostě už to nešlo, no. Takže vlastně jo, tady Rioti mluví o problémech především té první arény, ta druhá za mě byla trošku lepší. Rioti píšou, že chtějí zkoumat, jak udělat z arény permanentní mod, že na to budou potřebovat víc času, že samozřejmě oni nechtějí, aby aréna zůstala tam jenom proto, aby vzala místo normálnímu hraní, že jo, Rioti chtějí, abyste hráli dál solo queue, flex queue a tak dále, ale zase bych chtěl, aby to byl prostě dobrý doplněk. Jakhle napadá, že byste mohli mít třeba omezený počet aren denně, ale nevím, jestli by to fungovalo. Takže Rioti pořád budou ten mod různě stahovat, nastavovat podle toho, jak bude potřeba, jak se budou učit z těch předešlých chyb. Nejzdravější verze arény podle Riotu je příjemný gameplay, který jde příjemným tempem, takže je jednoduchý pro nový League of Legends hráče do toho skočit a rovnou to hrát. Větší variabilita v buildech, abyste mohli experimentovat a aby to nebylo pořád to samý. A aby tam bylo víc adaptování se na různé situace a nejenom jasně daný scénářový věci, kde prostě víte, jak to dopadne. No a co proto teda Rioti udělali? Já očekávám, že odpověď dostaneme v tomhle článku. Zaprvé teda bude mnohem déle up, než byla předtím. Myslím, že bude celý split 2, takže půjde živě 1. května, teda na MSI patchi. Ne, počkej, to není MSI patch. No prostě půjde živě 1. května. Na ty změny se prej rovnou můžeme těšit. Chtějí, aby to nemělo nějaký extra rychlý nástup, ale spíš, aby se to zlepšovalo a zlepšovalo, abyste měli motivaci to hrát celou dobu. No a největší změna je ta, že dostaneme dvakrát víc týmů, že už to nebudou 4 týmy po 2 hráčích, ale bude to 8 týmů po 2 hráčích, takže celkově 16 hráčů. Tím, že tam budeme mít víc týmů a víc hráčů, tak tam bude větší diverzita v team kompech, strategiích a scénářích, nebo aspoň někdo doufá, a já taky doufám, aby se ty hry od sebe prostě co nejvíc lišily. Jsou tam změny v UI, tedy v rozhraní pro uživatele, takže můžete lépe scoutit, co hrají vaši oponenti.
a měli byste mít prostě lepší přehled nad tím, co se děje ve hře, aby to pak nebylo matoucí, když je tam tolik hráčů. A tentokrát už to nebude, že si budete muset nahoře v liště zjistit, proti komu hrajete a pak to zkoumat, ale hnedka když tabnete, tak tam budete mít ten tým, proti kterému budete hrát zvýrazněný, takže můžete itemizovat proti němu, připravit se na něj. No a taky by to mělo být rychlejší, takže to, že se zdabloval počet týmů, tak neznamená, že ty hry budou dvakrát delší, mělo by to být podobně dlouhý jako předtím, což je dobře, že arena má být podle mě rychlej zábavný mod. Dostaneme Prismatic Items. Tedy itemy, které budou hodně silně ovlivňovat naše buildy. Budou tam nějaký nový itemy, nějaký starý se třeba vrátí ze záhrobí. A tyhle itemy tak se budou objevovat nějak v průběhu hry, nebudou úplně hnedka zakoupitelný a měly by se třeba i měnit. A měly by dál umožňovat ty fun buildy podobně, jako to umožňovaly Prismatic Augmenty. Takže dál, jak tady píšou, můžete hrát Full Armor Tank Mastera Yiho nebo On Hit Barda, prostě by to měly umožňovat a měly by s nimi být zábava. A taky tam bude jiné nakupování ve stylu kovadlin, který známe z TFTčka. Bude to consumable, takže vy tu kovadlinu použijete, dostanete na výběr 3 randomizované itemy, nebo prostě výběry. Můžete to navíc rerolovat, ale zase nechcete ty reroly hnedka vystřílet, tak jak to bylo předtím, chcete si je šetřit třeba pro prismatiky. Takže uvidíte, každopádně jsou 3 typy kovadlin. Prismatická, kde máte náhodnou volbu mezi všemi prismatic itemy. Legendární, kde dostanete na výběr mezi legendárními itemy vaší kategorie, takže nebude to prostě úplně random. A pak stat, kdy si vyberete, jakou vaši atributu chcete posílit nejvíc. Třeba ability haste, attack speed, životy a tak dále. No a ty legendární kovadliny, ze kterých se vyberete itemy, tak budou výhodnější ekonomicky než itemy, které byste si koupili, takže tam vybírejte opravdu pečlivě, může vás to hodně posunout. No a zase ty atributní kovadliny, tedy ty se vám posílí určitý atribut, tak jsou prostě takové využití goldu, co vám přebývá navíc. Není to něco, do čeho byste měli investovat místo itemů rozhodně. S tím, že rioti tady zvyšují tu náhodnost těch různých kovadlin, itemů a tak dále, tak očekávají, že tam bude právě ta vyšší variabilita, protože občas tak pro vás bude výhodnější prostě stavět trošku větší divočinu, protože to bude goldově výhodnější než tu klasiku, která by byla dražší, takže to bude prostě zajímavější. A bude to hodně jako TFTčko o tom, že si ty goldy musíte víc rozvrhnout, že předtím to bylo jasný, prostě na začátku koupíte startovní item, pak koupíte boty, pak koupíte první item, druhý item, třetí item a nebylo tam úplně jak moc ty goldy šetřit, využívat. Tady si myslím, že s nima budete muset nakládat trošku víc moudře. No a dostaneme taky novou mapu, kterou rioti pojmenovali Koi Pond, tedy jakýsi jezírko. A ta mapa vypadá docela legračně, myslím, že se přes ní bude dát pohybovat blast kounama, ale samozřejmě hraje tam roli nějaký range, nějaký agresivity, nebo to, jak s tou agresivitou budete nakládat. Měly by se tam objevovat mosty přes ty jednotlivé ostrůvky, jestli tomu tak můžu říkat. A mapa vypadá docela zajímavě. A samozřejmě máme novou shop area, tedy nové místo, kde se všechny ty týmy naskládají. Já nevím, jestli tripuju, ale hrozně mi to připomíná Four Story, takový ten tutoriál startovní, ale to nechám na vaší představivosti. A tak je to tematicky podle Empyrean vesmíru, ve kterém teď budeme hrát. Rioti taky upravují ranked a matchmaking. Arena bude mít takovou menší preseason, kde se to všechno otestuje a ten pravý ranked se spustí až potom. Na peči 14-10. Předtím tak tam nebude leaderboard systém, nebude tam žebříček, nebudou tam gladiátor body, bude to prostě jenom hraní for fun. Jinak můžete se queue upnout až v 8 lidech, takže můžete tvořit až polovinu arény. Nemůžete se ale queue upnout mezi 9 a 15, to nejde. Ale můžete si dát plnou primate party. Takže se můžeme dočkat i dalších turnajů v aréně, protože můžeme hrát v těch full lidech. Jinak nějaký poslední úpravy, které tady máme, neboli quality of life úpravy, aby to bylo příjemnější. Jo, budou moc být tedy playe, to je super. Taky to budete moc spektit. A taky můžete dát surrender. Budou tam cameos, takže ti velcí čempioni, kteří ovlivňují mapu, Lux, Seth, Thresh, Pyke a Jhin, všichni tam už byli. Pak samozřejmě specifický champion balance, takže někteří čempové budou posílení nebo oslabení oproti Summoner's Riftu. Legendární itemy tak se trošku změní, aby odpovídali právě těm změnám itemů na Summoner's Riftu. A nebudou tam mýtik itemy. A Riot ještě nakonec dodává, co přijde po aréně. A to, že bychom se měli dočkat tedy PvE modu, tedy Player vs Enemies, to znamená nějakého třeba co-op modu nebo prostě modu proti počítači. A máme se tady do budoucna na co těšit. Mně osobně se ty změny líbí, já se těším na to, že se rozšíří ten pool hráčů, hry by mohly být tedy zajímavější, víc kompů, víc zábavy,
Navíc, jak je to randomovaný, nebo jak je to více randomizovaný, tak opravdu musíte přemýšlet s těmi goldy, musíte jít do toho rizika s nějakým tedy rozmyslem a pořád by to za mě klidně mohlo být hodně náhodný, pořád by to mohlo být hodně randomizovaný, hodně for fun, jelikož je to přeci jenom for fun mod a tlčit se z arény, že je tam něco nefér, nebo že dostáváte nějaký nefér věci, je podle mě hodně zbytečný, takže mě se baví, že to, mně se líbí, že to jde tady tím směrem, kdy to má být hlavně zábava a má to být hlavně barvitý, variabilní a nemá to být prostě tryhard. Jasně, máte se snažit vyhrát, ale máte si z toho vždycky odnést tu zábavnou složku, což je za mě super. Nová mapa taky super, akorát teda tam nebylo nic moc o augmentech, tak nevím, jestli teda augmenty úplně mizí, jestli úplně mizí, tak je to možná škoda, ty augmenty tam byly hodně zajímavý, ale myslím si, že by tam měly zůstat, aspoň můj odhad, uvidíme, když tak mi dejte vědět, jak to vidíte vy, jestli máte víc infa. Ale když tady hledám ty augmenty, tak by to mělo být, tady se vždycky píše, že ty anvils, ty kovadliny, tak jsou podobný jako augmenty, ale máte tam i augmenty, protože ty reroly se počítají jak do kovadlin, tak do augmentů, takže jo, augmenty by měly zůstat, snad teda. Takže já arénu fakt zbožňuju, moc se na ní těším. Těším se, že si dáme třeba nějaký společný customky v 16 hráčích, protože to za mě bude banger. Dejte mi vědět, jak se na arénu těšíte vy, jak se vám líbí tyhle změny, jestli jste spokojeni, nebo byste chtěli ještě něco jiného, jestli jste ji vůbec sekali, a nebo jestli budete úplně ignorovat, taky budeme rádi, když nás budete odebírat. Pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte like, těším se na vaše komenty a mějte se krásně.